Přátelé, ahoj, já jsem Tomáš Konior a dnes mám pro vás něco opravdu výjimečného. Nacházíme se ve Frištáku kousek od Zlína, kde mám v nabídce tuhletu hospodářskou usedlost, která čeká na nové majitele. Zastavěná plocha je zde 537 m2 a celková výměra pozemku je bezmála 2400 m2. Nemovitost nabídne široké možnosti uplatnění a je tedy vhodná zejména pro investora či farmáře a drobného chovatele. A z přípojek zde samozřejmě najdete jak elektřinu, plyn, tak vodu i kanalizaci. Pokud vás nabídka zaujala, tak mi klidně zavolejte nebo napište a já se na vás budu těšit na prohlídce.